Dobrý večer. Já jsem takový písničkář. Na toho trošku víc řešu teda. Ale vy jste to robili fantasticky. No. A já jsem to pojítal. Co je to lidský život?
obraz božství. Jak pod nebem putují všichni pozemšťani. Sami to vidí. Čtouce však takřka jakoby v napsaném. Lidé napodobují. Je tady prosté nebe bohaté. Jako květiny jsou stříbrná oblaka. Jo, jako květiny jsou stříbrná oblaka. Prší však z nich rosa. A vláha když ale blanky prostá moc. Tak, teď zahraju svoji nejnovější věc. To se jmenuje Slzy. Zamknula na teplo a všichni už jsou jinde, nejlíp u oken bez výhledu. Všichni jsou vždycky někde jinde. Jezírka
prsty jsou čeře, hladiny těla, slzy. In your heart.
Gabriel!